Jak už dobře víte, tak běhání a různé sportovní aktivity si může užívat i člověk po amputaci. Pokud si to chcete vyzkoušet i vy, tak právě pro vás firma Ottobock pravidelně každý rok pořádá takzvané Running Days. Díky specialistům si vyzkoušíte tyhle sportovní protézy a za dohledu atletických trenérů se naučíte první běžecké krůčky. Kdo s námi Running Days už absolvoval, tak určitě potvrdí, že je tam vždycky skvělá přátelská atmosféra a kromě sportování si tam určitě vyměníte i svoje pacientské zkušenosti. Letos ale chystáme novinku. V sobotu budeme pořádně makat na těch běžeckých prvních krůčcích, ale v neděli si díky rehabilitační klinice na Malbazinkách užijete relaxační den, kdy se naučíte i základy péče o vaše končetiny. Věřím, že si to společně užijeme a těším se na vás.